Strahovské vysokoškolské koleje proměníme v nádraží. Doufám, že si turnaj užijete. Zkrotíme drážní hluk. Tato nízká stěna perfektně tlumí veškerý hluk. A oslavíme 10. narozeniny unikátního Děčínského železničního muzea. Takže já si nesmírně vážím, že takové památky existují. Tak, pozor, vlak už jede, Jura tu měl být, měli jsme tady zkoušku, tak se podíváme. Neboj, jsem tady. Hele, schválně jsem tě tady přivedl, protože když se podíváš tady na ten nápis, v letech 1939 až 1945 zde položili za svobodu životy a tak dále. Co myslíš, že se schovává za těmito dveřmi? Ale nech mě přemýšlet, no. Ale možná nějaký památník, nechám se podat. Nejsi daleko od pravdy, já jsem ještě docela nedávno nevěděl, že se zde schovává vládní nebo chcete-li prezidentský salonek a tímto zahajujeme takový seriál o železničních saloncích po celé České republice. Tak já se těším a pojďme se podívat na první reportáž. Stanice Praha, hlavní nádraží. Kořeny salonků, ať císařských nebo později prezidentských, je třeba hledat v době, kdy císařové začali jezdit vlakem. Stalo se tak zhruba před 170 lety, když naši zem protly první železnice. No a protože to byla vždy veliká událost, které se zúčastňovali i členové panovnického rodu, tak bylo zapotřebí, aby odpovídajícím způsobem jejich životního stylu, protože všichni žili v různých zámcích luxusně vybavených, byly odpovídajícím způsobem salony vybaveny. Zejména v hlavních městech jednotlivých korunních zemí, nejen tedy jenom ve Vídni, ale i v Budapešti, v Čechách a podobně. Píše se rok 1871, když v Praze slavnostně otevírají tuto budovu nádraží císaře Františka Josefa podle návrhu architektů Vojtěcha Ignáce Ullmana a Antonína Barvítia, kteří ve svých návrzích nezapomněli na důstojný prostor pro vrchnost. Budova byla postavena v neorenesančním slohu a její součástí byl už i první zdejší císařský salonek. Jak vypadal, my dneska nevíme. S postupem času bylo zcela patrné, že původní budova přestává prosperující železnici stačit a tak v letech 1901 až 1909 bylo nádraží v secesním slohu zrekonstruováno a zvětšeno podle vítězného návrhu architekta Josefa Fanty. No a součástí této nové budovy byl i rozsáhlejší komplex, který se nazývá císařský salonek, dnes tedy prezidentský salonek. Je dokázáno, že nástěnné malby v hlavním sále prezidentského salonku jsou dílem Václava Janzy, údajně za pomoci Viktora Stretyho. Je třeba ovšem zdůraznit, že v poslední době byl salonek důkladně rekonstruován, byl renovován, očištěn a tak dále. Pač nezapomínejme, že jak budova, tak salonek je kulturní památkou. V přilehlé 8úhelníkové místnosti byla instalována socha císaře Františka Josefa, která byla po roce 1919 nahrazena sochou svobody od pana Pekárka. No a v této podobě v podstatě hovoříme-li, prosím vás, o nemovitosti, se salonek zachoval do dnešních dnů. Vyjádřit se, kdo přesně v tomto salonku byl, v celém komplexu nelze, protože tuším, že nejsou žádné souvislé prameny. Víme, že odsud jezdil prezident Masaryk, že zde byly přijímány státní návštěvy v průběhu první republiky. Vynecháme smutnou oblast protektorátu Čechy a Moravy. No a po válce samozřejmě z tohoto salonku odjížděli
naši všichni prezidenti, se dá říct, ze zahraničních návštěvníků je dokázáno, že zde byl třeba Kim Il-sen. Soudruh Kim Il-sen ukončil dnes oficiální přátelskou návštěvu Československa. Na hlavním nádraží v Praze se se členy korejské stranické a státní delegace rozloučili soudruzi Gustav Husák, Lubomír Štrougal a další představitelé našeho politického a veřejného života. Možná, že tady byl i prezident Tito hned po druhé světové válce. No a našli by se bez pochyby ještě další. Dnes je Salonek stále připraven k cestám hlavy státu, případně k cestám vlády na různá výjezdní zasedání. A rovněž vedení Českých drah zde pořádá časté konference a setkání. Případně jsou zde představována nová vozidla. Naposledy tuším, že to byl Railjet. Express, tedy co se děje na železnici. Podívejte se, v jakých interiérech budete v dohledné době jezdit, pokud si zvolíte coby dopravce České dráhy. Jde o výsledek spolupráce s grafickým studiem Najbert. Přesně tyto prosvětlené interiéry z kvalitních materiálů budou součástí budoucích zadávacích dokumentací nově vypisovaných zakázek. Podle zpravodajského serveru iDnes.cz půjde nejnověji o plánovaný nákup 30 motorových jednotek, 20 elektrických jednotek a 50 vozů klasické stavby s maximální rychlostí 200 km za hodinu pro dálkovou dopravu. Soukromí dopravci RegioJet a Leo Express hlásí, že jsou konečně v zisku. Zatímco v roce 2014 RegioJet oznámil ztrátu 42 milionů korun, loňský rok se prý vyvedl na výbornou. Podle předběžných propočtů to vypadá na zisk 40 milionů korun. Také Leo Express byl poprvé v černých číslech, a to za prosinec roku 2015. To přepravil více než 100 000 pasažérů a poprvé se tak dostal na černou nulu. Životu nebezpečnou zábavu v podobě umístěného kontejneru na železničním přejezdu už dvakrát řešila policie České republiky. Poprvé na trati 111 Kralupy Velvary, kdo si umístil kovový kontejner o objemu 1100 litrů, a po druhé šlo o stejně velký plastový kontejner v Českých Budějovicích. I když se nikomu nic naštěstí nestalo, podobná zábava může skončit i vykolejením lehčích motorových vlaků. A tady už jde o životy. Pokud policie vtipálky vypátrá, hrozí jim za obecné ohrožení 3 až 8 let odnětí svobody. A teď něco veselějšího. Nejoblíbenějším vlakem v Praze a okolí je Žabotlam, tedy starý pantograf řady 451 a 452. Vyplývá to z ankety, kterou uspořádal deník Metro na konci loňského roku. Hlasovalo celkem 1865 lidí s tím, že Žabotlam dostal 36% hlasů. Naopak nejhůře dopadla Regionová, která získala pouze 4%. A v závěru Expressu výherci železničních publikací a výstražných vest Pozor vlak. Legendární strahovské koleje. Kdyby stěny uměly mluvit, dozvěděli bychom se věci. Například, že zde nedávno dorazilo hned několik vlakových souprav. Nevěříte? Opravdu se tak stalo ve Stohu. Přeložíme v klubu stolních her. Dovolte mi ještě vás tady uvítat na dnešním vláčkovém turnaji. Jestli jste si všimli, že mám skvělou čepici, tak ta není moje. Tu mám jenom půjčenou na dnešní den. A doufám, že si turnaj užijete a můžeme začít hrát. V onen vláčkový večer nikomu nepomohlo, že zná nazpaměť všechna číselná označení lokomotiv a vagónů, anebo že umí postavit vlakovou cestu na relejové zabezpečovačce. Na prvním vláčkovém turnaji uspěli jen ti nejlepší stratégové. To jsou hry, které jsou jakýmkoliv způsobem spojené s mašinkami, ať tu máme Ticket to Ride nebo Transamerica, případně Colt Express, který má vlak přímo v názvu teda. V železničních hrách jde nejčastěji o spojování význačných míst, většinou to jsou města pomocí železniční sítě, kterou nejprve vybudujete, později můžete i provozovat. Jsou i hry, ve kterých se zaměřujete potom na to, že jste akcionář určité společnosti a snažíte se z toho vytřískat i nějaké peníze. Železniční spojení se staví tak, že zvolíte si trať, na které stavíte, a vyložíte
příslušný počet vagonků v dané barvě. Třeba takhle 3 oranžové a můžu si tady tím pádem postavit takhle 1, 2, 3 vagonky. V tu chvíli je trať obsazena mojí společností. Hra končí ve chvíli, kdy některému z hráčů, jedno kterému, zbývá 2 a méně vagonků. Pravidla jsou vysvětlená a herní večer začíná. Hráči jsou natolik zabraní do děje, že vůbec nevnímají náš reportážní štáb. A jakkoliv to bude znít neuvěřitelně, někdy i nervy pracovaly. To je lákavé. Podle organizátorů vláčkového turnaje je škoda, že podobné deskové hry s železniční tématikou najdeme ve vlacích jen výjimečně. Vlak je totiž prý ideálním prostorem pro podobnou zábavu. Tak který železniční dopravce se toho naplno chytne? Přece tím vlakem se často jede i několik hodin a to už přímo vybízí k tomu, aby se tam ty hry objevily a lidi se nějakým způsobem zabavili. Koukat z okna je sice zajímavé, ale ne vždycky, když už tam člověk jede po 10. je to přínosné nebo něčím nové. A to není vše. Deskové hry, na rozdíl od těch tabletových, prý dokážou stmelovat lidi. Jsou hlavně na rozvoj i nějaké sociální inteligence. Ty lidi jsou u jednoho stolu, musíme si s sebou nějakým způsobem komunikovat, interagovat spolu a to se u těch počítačových nebo tabletových her většinou neodehrává. Takže, než dopravci začnou rozvíjet deskovými hrami naši sociální inteligenci, budeme si muset poradit sami, anebo můžeme klub stolních her, co by součást Studentské unie ČVUT v Praze, pravidelně navštěvovat. Je totiž otevřen každému příznivci stolních her. Mimochodem, při poslední inventuře Stoch napočítal, že zde má téměř 400 her. Z roku 2016 přichází nová rubrika Když se řekne vlak. Co se ti, Lucie, vybaví, když se řekne vlak? Tak například železnice, koleje, doprava, ale taky fantastická železniční rodina. To jsi řekla moc krásně. A tato nová rubrika, když se řekne vlak, nahrazuje původní rubriku 2+30, která už byla vyčerpána. A v této nové rubrice dostanou prostor nejenom odborníci na železnici, ale také vy, diváci magazínu Pozor vlak, pokud máte co říci k tématu železnice. A dnes začínáme zajímavou osobností. Ano, velmi zajímavou, která tvoří webový projekt 44 důvodů, proč jezdit vlakem. Řeč je o tomto sympatickém člověku, o Pavlovi Záleském, který lidem na svém webu vysvětluje, že si do vlaku můžete vzít lyže i kolo, že vlak má nejpohodlnější sedadla a nebo mimo jiné, že s vlakem neřešíte parkování a vysvětluje to nádherně psanou češtinou a vtipně. A přitom není profesí železničář, je profesionál v oboru mezinárodního obchodu, marketingu a komunikace a také žurnalista, který tuze rád jezdí vlakem. Co se tedy vybaví Pavlovi, když se řekne vlak? Pro mě jakožto fandu to jsou v prvé řadě ty emocionální záležitosti, takže je to atmosféra velkých nádraží, jako je toto, všechny ten schon, zvuk píšťalky, rychlíky slovutných jmen. Má to pro mě takovou silnou atmosféru dálek. Vybavím si určitě uklidňující pohled z vlaku jedoucího krajinou, vybavím si příjemné výlety se svými synky i zajímavá setkání s lidmi, které bych jinak než ve vlaku nepotkal. Určitě si vzpomenu na vůni roztopené parní lokomotivy, ale v tom konci je pro mě vlak stejně nakonec tím každodenním dopravním prostředkem, který si většinou nevolíme na základě čistých emocí, hezkého pohledu z okna, ale řekněme racionálněji. Chceme od něj rychlost, chceme od něj pohodlí, chceme od něj nějakou bezpečnost, spolehlivost, chceme rozumnou cenu. A já si myslím, že spoustu těch věcí železnice dokáže nabídnout, umí nabídnout a jenom bych jí někdy přál, aby měla silnější hlas v tom, aby tyhle benefity dokázala prodat a proto vznikl vlastně i můj projekt. Provoz železniční dopravy rovná se hluk. O tom nejsou žádné diskuse a největší hluk vydává válení kola po kolejnici. Řada lidí žijících u trati tak dlouho na hluk oprávněně poukazovala, až dosáhla díky zákonu o ochraně veřejného zdraví toho, že správa železniční dopravní cesty musí stavět protihlukové stěny. Potud je vše správně, jenže existuje nemalá skupina lidí žijících u trati, kteří raději snesou zvýšený hluk, než aby se dívali do vysokých stěn. I přes jejich odpor jim správce infrastruktury v minulých letech stěnu musel postavit. Pozorný divák si všiml, že jsme použili minulého času. V České republice se totiž objevily nízké protihlukové stěny.
Nízké protihlukové stěny je trend, který se Evropou šíří v posledních pár letech. V Čechách jsou 2 místa, kde je nyní testujeme. Je to tady v Praze a potom druhé místo je okolí Brna v Tetčicích. Zkoumáme výhody a nevýhody těchto instalací. Samozřejmě postupem času se nám ukazují výhody. Ukazuje se nám to, že tato nízká stěna perfektně tlumí veškerý hluk, který jde od vlastně kolejnic a kola. To je ta největší hluková zátěž. Což oceňují lidé bydlící u trati v Tetčicích u Brna. Takto to tam vypadá po instalaci nízké protihlukové stěny. Kdyby tam byla klasická vysoká, nikdo z místních by už nikdy neměl výhled z okna. Zatímco vlastně výstavba klasické protihlukové stěny je stavební dílo a vlastně ten beton celý je, popřípadě používají se celé ty desky a musí se kopat základy, tak toto se pouze vlastně ustaluje na srovnané lože. Stejně tak v případě nehody tyto nízké stěny dokáží hasiči odtáhnout stranou a vlastně uvolnit si přístup. Na tomto místě testujeme i uložení, jestli se vlivem počasí, popřípadě vlivem vibrací ty stěny nepohybují, nedochází k jejich poklesu a nebo přibližování do profilu dráhy. Byli bychom neobjektivní, kdybychom nezmínili i nevýhody těchto nízkých protihlukových stěn. Jak jste si možná všimli, jsou nainstalovány pouze na jedné straně koleje. Proč? To, co je problém, tak je samozřejmě bezpečnostní problém. V případě, pokud bychom použili oboustrannou instalaci, pak vznikne jakýsi koridor, který je velmi obtížně opustitelný v případě průjezdu vlaku. Tam opravdu je nějakých 7 vteřin na to, aby se člověk vyškrábal ven a opustil ten prostor, což v případě rozdělané práce a nebo soustředění se na tu práci nemusí být dostatečný prostor. To je samozřejmě věc, kterou zkoumáme. Druhá záležitost, která je pro nás trošku problematická, je údržba té trati v případě čištění štěrkových loží a podobných průjezdů mechanizací. Tam samozřejmě potom narážíme na profil těchto speciálních vozů a na to, že tak, aby ty stěny fungovaly co nejlépe, musí být z logiky věci co nejblíže té kolejové soupravě nebo tomu vozu. A tam právě se dostáváme do problému, jak udržovat to štěrkové lože, jak udržovat vlastně pražce a podobné věci. A z těchto slov také vyplývá, že instalaci nízkých protihlukových stěn lze uplatnit pouze u jednokolejné trati. U 2 a více kolejných by totiž stěna byla daleko od kolejí a tudíž nefunkční. Každopádně je ale třeba říci, že nízké protihlukové stěny mají budoucnost právě u velmi specifických případů, kdyby vysoké stěny způsobovaly více škody než užitku. Asi poznáváte záběry z Děčína, konkrétně z hlavního nádraží, a abychom byli úplně přesní, jde o záběry stavidla 15 Sever, které mělo být už řadu let srovnáno se zemí po nástupu moderních zabezpečovacích systémů. Jen díky pochopení vedení Správy železniční dopravní cesty, která se rozhodla zachovat pro příští generace ukázky dobových zabezpečovacích zařízení, vzniklo ze stavidla Muzeum sdělovací a zabezpečovací techniky, které slaví 10 let existence. Přičemž ústředním exponátem je zde dochovaný stavidlový přístroj, který zaujímá 2 patra. Toto stavidlo je unikátním ukázkou elektrodynamického zabezpečovacího zařízení, která byla vyrobena roku 1941 německou firmou VES a sloužila prakticky do roku 2003, kdy byl postaven koridor a bylo postaveno nový ústřední stavidlo s počítačovým zabezpečovacím zařízením. Ta elektrodynamika, prakticky to je vyšší post, vyšší stupeň té elektromechaniky. To zařízení je tam už dokonalejší, je tam elektrický stavění těch cest, když ta původní elektromechanika byla drátovody a byly to mechanicky přehazované ty vyhybky, když to tady už to všechno bylo elektricky. Elektrodynamika si poradila i s mechanickými návestidly. Stačilo doplnit elektromotory, které zajišťovaly pohyb ramene. Pokud se rozhodnete navštívit Děčínské muzeum sdělovací a zabezpečovací techniky, kromě elektrodynamiky uvidíte řadu dalších zařízení. Toto je například část elektromechanického přístroje. Tady se díváte na rtuťový kmitač
a v neposlední řadě si můžete prohlédnout kolejové přijímače a nejrůznější prvky zabezpečovacího zařízení. Ze sdělovací techniky nechybí telefony, rozhlasové ústředny, zapojovače a tak dále. A mnohé z toho si můžete zkusit sami ovládat. Lidi si můžou ošahat třeba elektromechanický zabezpečovací zařízení, jednořadý dynamický zařízení a nahoře si můžou postavit to návěstidlo s těma vyhybkama a udělat si představu o tom, jak to zařízení je blokované. Jak jsme v úvodu reportáže prozradili, Děčínské muzeum oslavilo 10. narozeniny a to byl ten důvod, proč jsme s kamerou vyrazili právě na stavidlo 15 Sever. Zástupci důležitých železničních institucí totiž přišli poděkovat všem těm, kteří expozici po celou její existenci opečovávají s maximálním nasazením. Musíme si uvědomit, že před 10 až 15 lety se technickým památkám věnovala malá pozornost a mnoho také vzácných exponátů zaniklo. Takže já si nesmírně vážím, že takové památky existují. Takže chci moc poděkovat vám všem, kteří tu techniku udržujete, který umožňujete, aby jsme se na to mohli podívat, aby se na to mohla podívat veřejnost a jste ti samozřejmě, kteří mnohdy i různé, ať už mladé lidi, na cestu k železnici přivedete. Uvědomuji si, že za těch 10 let existence této muzejní expozice jste odvedli nejenom obrovský kus práce, ale udělali jste určitě ohromné množství radosti všem odborníkům a možná i laikům. Součástí 10. narozenin byl také křest nové knihy odborníka na zabezpečovací zařízení Josefa Šrétra pod názvem Od koně z Přešky po supervlaky, která se tak stala 3. dílem ilustrované série publikací přibližujících historii i současnost železnice. Tato poslední kniha je vlastně železnice v obrazech a ukázky železničních stejnokrojů od Rakouska-Uherska až po současnost. Je tam problematika režijního jízdného, jsou tam železniční předpisy a celá řada pomůcek, kterých železničáři při řízení dopravy používají. Natáčení magazínu Pozor vlak na děčínském stavidle 15 Sever se nachylilo ke konci a my můžeme zcela bez příkraz návštěvu tohoto interaktivního muzea jen doporučit. Zcela jistě si ji užijete na 100 000 %. Rusko, země neuvěřitelných příběhů, jak dokazuje i toto, nemoc kvalitní video. Ruská zima, jak známo, je legendární a ruská samohonka taktéž. Když sečteme tyto dva faktory, navíc na železnici, pak je výsledek opravdu k pláči. Ještě že nejel vlak. Přátelé, to, co projde v Rusku, to by v České republice zdaleka neprošlo. To byl předposlední bod dnešního scénáře a tím posledním je soutěž. O co hrajeme? Hrajeme o tuto krásnou knihu pod názvem 200 letí českého železničního průmyslu. Plus bonus. Silikonový náramek Pozor vlak a magnetku Pozor vlak. Juro, máme otázku? Jasně, vracíme se do toho nádherného prostoru na hlavním nádraží do vládního salonku a ptáme se na otázku, kdo byl autorem nástěnných maleb. Pište na kontakty pozorvlak@azd.cz a pozor nově zasílejte poštou na adresu AŽD Praha Pozor vlak, Žirovnická 2/3146, Praha 10 106 17. A to do 15. února 2016. Mějte se krásně a železnici zdar. S novým rokem 2016 ještě no. Vůbec není zima. Tak jdeme na to. Ale taky fantastická železniční rodina. Teď já. S rokem 2016 přichází nová rubrika. S rokem 2016 přichází... Teď to byl kameraman, to pokazil. To nevadí. Vždycky to pokazí kameraman.